Hodí si před bránu! Tomek před bránu! Jo, Michale, ale pojď, pojď to napravit. Jsi útočník! A nabíhat, nabíhat! Před bránu někdo! Sám pojď, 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 pojď. Předívej, předívej. Je tam Michal. Michal vystřelí, pojď. To hodí, jo? To je ono. Dobře to viděl, Ondro. Výborně, kluci, to je ono. Pojď si to, Michal. Jenom Michal. Tak. Předběhnou. Tak. Teďka budete přední, jo? Pěkně. Hezký. Pracuj samé a přihrá, pojď! Běží, vidíš, a úplně snadno mu uteče. Výborně, pěkně samé, výborně, to je ono. Výborně, Ondra. Ondro, ty spadl Ondro, máš čas, jo. Filipe, sleduj hru. Smok mít ten balon, pojď. Ondro, uklidni se, hezky v klidu hraje. Michale, za něj, stojí špatně. Pojď, Tome. Filipe, bez těch rukou a svůj správně, kde máš. Tak a už můžeš na balón, Filipe. Pojď, Samé, předběhni. Předběhni, Samé. Samé, hrabeš do balonu zase zbytečně, jo? Tomar, jde běžet. Samé, nekoukni na nás, co si udělá špatně. Pojď hrát, pojď. Devátá. Hrajte. A dlouhej, pojď. Pojďte, Adame. Tak mu otočte, kráře, pozor na to. Pojď, Filipe, pomoc. Pojď, pojď, pojď. Pojď to, pojď. Pojď, pozor na to. Klidu, máš tam kámoše. Máš tam tři, dva kámoše. Ještě to přihraj si, Filipe, a střela už. Chce to střelu. Dobře, kluci, dobře. Ondro v klíčku zase to tělo. Pojď, Filipe, levá, levá. Levá, až levou nohu, jo? To lepší. Pojď, Filipe, na balon. Klidu, Michale, klidu. Michale, to je zase vodko. Michale, nech jsem zakopávat, jo? Radši o ten balon přijde. Máš tady Filipa. Podívej se na Filipa, Ondro. Už? A střela, zkus vystřelit. Ještě. To je ono, to mělo oči Samé, výborně. Dobře. Samé. Výborně, Samíku. Tohle chceme, jo? To je super práce. To má vybrané, jo? Míšo, snaha, jo? Jdete tak... víc dopředu, jo? Pojď, pojď. Nespíme, Filipe, pojď. Pozor na kličku a pojď. Kusy kličku, pojď. Se podívej, tam je. Přihrát. Pojď, pojď to napravit. Pojď, nevadí, nevadí. Předběhnou nejdřív. To je ono, nejdřív předběhnou. Hezký kupa klička. Tak. Dobře, Samé. Máš levou, Samíku. Máme zkusku levou, jo? Pojď. Dobře. Klidu, v klidu, pomůžem si. Ondro, měl jsi Filipa. Jdeme zpátky, zaber Samé, pojď. Když je chyba, musíš hned. Tome, hned zabavu. Přihrajeme si. Pojď, Filipe, pojď. Pojď, Máro, na balón, Máro. Dobře, hezky. Konec zápasu, konec zápasu. Sedíme si hráče, kluci. Moure, nespí. Michale, nespí, nemáš žádnýho hráče. Mourku. Tady no pozor na to, jo. Tak, hezky Mára zachránil, dobře, výborně. Mára má ty golmanský geny. Samé, pomůž Michalovi, jo. Zadní, Mára, stojíte, sam to nemá komu dát. Pojďte, pojďte. Michale, hráče, hráče. Musíš o něm vědět, jo. Dobře, dobře, pojď Filipe, pojď, dobře. Hráči Filipe, ne. Předběhnout. Hraj, hraj, už je to vzadu. A dopředu. Samé, Samé, nevíš o ní, podívej se. Zaber, Michale. Michale, ty si necháš udělat kličku, zastavíš se a stojí. Stojí napravo, jo? Pojďte, pojďte. Jdi do balonu, ještě, ještě.
to musí být takhle malinko. Pojď, Samé, pojď. Sadu, sílej. Levá. Tome, Tomíku, máš na míčovi. Příště se nesoustřed na to, aby ho dotlačil, aby ho předběhnul. Jo? Pojď, hlavu nahoru. Šup, šup. Kopně se to tam. Jo! Dejme, pojď si prknout, pak. Napiš tam Dejme, když teď má Dejme. Jo, Dej. Dej to, Samé. Lidu. Dobrý, Míšo, pěkný. Pokračuješ na prvnou. Prce příhru. Zase to půjdu pozdě. Pojď, Máro. Kuta, příhra, to je ono. Tak a dí, Míšo, dí. Výborná práce, kluci. Super. Ježko, dobrý. Druhá. Kamiku, že máš Michalem, jo? Skrydí se! Máro, otoč se, Máro! Toník, Vojta jsou zadní. Toník, Vojta jsou zadní. Nikdo, pojď, musíš vidět na kolom, pojď do strany. Sáro, mazej. To je ono. Je výba. Dobrá práce, kluci. Určitě krásné. Tak a dí, Míšo. To moc daleko, Áďu. Pryč, než před bránou, pryč, radši. Máma. Dopředu, dopředu. Pojď mi pomoct. Super. Míšo, za tebou. Hezky. Hned, máme, to je ono. Výborně v tom je to. Tak, dobrý, pojď to napravit, pojď. Dobře, Denisy. Míšo, bíli ho. Zelený, Máro, to je ono, pojď, zvedni hlavu. Výborně, Mára. Dobře, to je ono. Hezky. Zabere Samé, pojď. Zabere. To je ono. Hezky, Samé, skvěle. To je ono. Pojď do strany. Oni, Vojta, zadní, Vojto. Nevadí, Míša, pomůže Michalovi, pojďte. Pracuj. Áďa s Kubou, pojďte. Kubo, pojď rychle. Kubo, rychle, hraje. Míša si zakřičí, že to máš tak, jo? Dobrá práce, Samé. Takže snažte se dávat. Daj, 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 daj. Až tu se vydávat, tak přijde do toho 50 minut, 50 minut. Počkej, si Samé, počkej, to je ono. To jsme taky já jsem povedená. Vy nejsi Spacek, vy to. Super. To byl dobrý záchrán. Dejme, pojď si prknout. Ondro, proti míči, pojď do míči, pojď. Najdi balón, pojď, pojď, pojď. Pojď tohle, pojď si pro balón. Míšo, za tebou. Pojď, pojď. Ještě, bojuj. Filipe, pojď. Filipe. Ondro, omluv se stejně. Omluv se Golmanovi, běž za ní. Jopiko, Jopiko. Pojď, pojď. Do strany jezdí, a pojď, zastav si to, zastav si to, a zkus to pak. Ne, Samíku, máš tam hráče. Pod nohy, a můžeš to rozeběhnout, nevadí, nevadí, nech to brankaři. Tak, pomůže Michalovi, ale, pomůže. Hrajem, pojďte. Vojto, jaký seš? Pauli, pojď. Pomůže Michalovi. Vojto, jaký seš? Ještě zaber, pojď. Ondro, jsi daleko. Čekáme, kluci. Gól!
Sumáka, Sumáka, hezky pérujem. Ondro musí. Pojď mu pomoct do strany, Ondro. Pojď mu pomoct rozehrát. Lička do strany. Pozor na to. Pojď, Máro, pojď. Je to důraznějiš, Máro. Dejte před bránu, Davide, před bránu. To největší, tak jdu. Výborně, Máre, dá pojď. To, jo. Dlouhej, až tam Toma. Děkuji, Tome, to je ono. Každý hráče, ale zapomněl jsem na to. Pojďte do předu, lidej žlutýho. Jeden si postav si to hezky. Filipe, ty hraješ na druhou stranu furt. Kolik je to? 12. Pojď to. Pojď. Ze země, jo?